Děkuji za uvedení. Dobrý den, dámy a pánové. Přicházím k vám z UJV Řeš, kde se nějakých 17 let věnuji zkouškám mechanických vlastností ozářených a materiálů pro jadernou energetiku převážně. Co je vlastně motivace pro moji prezentaci? Napříč průmyslem se nacházíme teď v nějakém aktuálním trendu, kdy se prodlužuje životnost veškerých komponent. A samozřejmě pro tyto aktivity je nutné mít dostatečný přehled o tom, v jakém stavu se nacházejí ty konstrukční materiály těchto komponent. Většina současných metod pro sledování stavu těch materiálových vlastností a strukturních jsou založeny na poměrně značné spotřebě experimentálního materiálu. Někdy je to komplikované tím, že archivní materiály, ze kterých ty komponenty byly vyrobené, jsou ve velmi omezeném objemu, v některých případech už archivní materiály ani nejsou. Nejlepší by bylo samozřejmě vzít si materiál pro zkoušky mechanických a strukturních vlastností přímo z komponenty, nicméně ten přímý odběr je komplikovaný tím, že samozřejmě proto, abychom měli materiál pro standardní zkoušky, tak bychom pravděpodobně velmi ovlivnili integritu hodnocené komponenty, případně bychom ji zničili. Takže v současnosti je věnována značná pozornost novým přístupům, nebo novým perspektivním, které jsou zaměřeny na miniaturizované tělesa, a to by bylo jádro mojí prezentace. Ty procesy, které jsem zmiňoval pro hodnocení provozní degradace, jsou většinou založeny na klasických, dlouhodobě zavedených metodách experimentálního hodnocení. Jsou to tahové zkoušky, případně zkoušky rázem v ohybu. Jako doplněk někdy můžou sloužit zkoušky statické lomové houževnatosti. I ta standardní tělesa, zde jsou uvedena tělesa spíše, které jsou používána v rámci svědečných programů jaderných elektráren, takže třeba tento tahový vzorek o průměru 4 mm, pro většinu průmyslu by to byl už miniaturizovaný vzorek, nicméně v oblasti svědečných programů je to pořád velké těleso. Vedle něj můžete vidět standardní vzorek Sharpyho typu pro zkoušku rázem v ohybu, případně pro zkoušky lomové houževnatosti v trojbodém ohybu. I tyto vzorky jsou dost velké na to, aby pro jejich výrobu je potřeba dostatek materiálu a ani tento materiál není možné odebrat z těch provozovaných komponent. Samozřejmě tady můžete vidět napravo, že i vzorky můžou být výrazně větší. V historii se zkoušely i značně velká tělesa. Můžete tam vidět Randyho Nansteda z Oak Ridge National Laboratory, který tam slouží jako lidské měřítko k CT tělesům pro zkoušky lomové houževnatosti v excentrickém tahu. A samozřejmě snažíme se v poslední době jít opačným směrem, a proto využíváme metody nové semidestruktivního hodnocení, kdy v podstatě vůbec neovlivňujeme hodnocenou komponentu, jako například zkouškami instrumentované tvrdosti, případně metodami pro miniaturizované tělesa, jako je small punch test, neboli penetrační zkoušky po česku, a nebo s využitím miniaturizovaných CT těles pro zkoušky lomové houževnatosti. Small punch test, to, co se vlastně jedná, jsou to zkoušky tenkých plíšků, většinou o průměru 8 mm, tloušce 0,5 mm, které jsou upnuty do přípravku řízenou deformací, razníkem nebo kuličkou se to těleso deformuje. Zároveň se zaznamenává aplikovaná síla a průhyb toho vzorku. A z těchto parametrů je potom možné vyhodnotit standardní mechanické vlastnosti, které jsou například vyhodnocené z tahové zkoušky, jako mez kluzu, mez pevnosti.
Případně se dají vyhodnotit parametry lomové mechaniky, transitní teplotu, která se dá korelovat potom se zkouškami rázem v ohybu. A značná část komunity, která se věnuje tady small punch testům, tak se zabývá zkouškami creepu nebo vysokoteplotního tečení. Tady můžete vidět napravo, jakým způsobem je možné odebírat materiál přímo z provozované komponenty. Buď je to možné mechanicky, kde se takovým hemisférickým nástrojem, který je opatřen kubickým nitridem boru, tak se dá odebírat takový člunkový vzorek, případně se to dá odebírat elektroerozivně a bez ovlivnění integrity té dané komponenty. Úplně dole na tom slajdu můžete vidět citovaný článek, to je úplně první článek o punch testech, který je tedy hodně citován, podle mě v každém článku o punch testu. A můžete vidět, že je z roku 1981. Takže sice jsem zmiňoval, že to jsou perspektivní metodiky, ale už jsou poměrně dlouho zavedené. Nicméně až od roku 2020 a 2021 mají plnohodnotné standardy. Protože samozřejmě můžeme mít spoustu metod stanovování různých vlastností, nicméně pokud nemáme nějakou standardizovanou oporu v nějakých uznávaných standardech, tak pořád víceméně vaříme z vody. Takže vlevo můžete vidět titulní stránku od ASTM standardu. Ten jsme iniciovali jeho vznik v rámci našeho členství kolegů, mě a kolegů v UJV Řeš. Ta standardizace není nic, co by bylo jako rychle zvládnutého. My jsme ten zahájení práce na tom standardu jsme začali v roce 2012, takže nám trvalo nějakých 8 let poměrně rozsáhlých mezilaboratorních porovnání, připomínkování, tak nám trvalo 8 let, než jsme došli k tomu plnohodnotnému standardu. No. A zároveň jsme se účastnili i evropské standardizace, která víceméně kopírovala ten průběh toho ASTM. Miniaturizovaná CT tělesa, jsou to v podstatě tak, jak bylo na tom prvním černobílém snímku, kde to těleso měl Randy až po pás, tak tady ty tělesa se dají vyrobit z přelomených třeba Sharpieho vzorků, takže do jednoho vzorku, které má standardní rozměry 10x10 a délka 55 mm, tak můžete z něj pomocí elektroerozivního obrábění vyrobit 8 CT těles. A takže z jednoho již odzkoušeného vzorku můžete mít 8 nových výsledků, na co se týče statické lomové houževnatosti. Teď už, co se týče, aby to nebyla jenom taková obecná prezentace, tak bych vám rád prezentoval na následujících snímcích praktickou aplikaci těchto metod. Takže zde můžete vidět, jak přímo vypadá odběr toho člunkového vzorku pro zkoušky small punch test. Na tom levém snímku můžete vidět celé to odběrové zařízení, které je připevněno magneticky. Samozřejmě pro ty komponenty, které mají velký průměr, tak je možné využít těchto magnetických držáků. Pro nějaké komponenty s menším průměrem, tak to potom budete vidět dále, tak už se musí ten přípravek trošičku modifikovat. Pro ten odběr není potřeba nějaká velká příprava toho materiálu, stačí tu komponentu lehce přebrousit a následně tím hemisférickým nástrojem, který se otáčí rychlosti nějakých 10 000 otáček za minutu, tak je možné odebrat ten člunkový vzorek, který ve výsledku má v průměru něco okolo 2 cm a hmotnost několik gramů. Co z toho potom jde vyhodnotit? Ono i z toho průměru 2 cm se dají vyhodnotit poměrně velké věci a vytížit ten materiál poměrně intenzivně. Takže i tento člunkový vzorek tak se elektroerozivně rozdělí na dvě poloviny.
podélně a pak se z něj dají vyřezávat jednotlivá tělesa na penetrační zkoušky. Z toho celého člunkového vzorku můžete tedy využít, ten je možné využít na stanovení mechanických vlastností, tak jak jsem zmiňoval, případně další věcí jako analýzy makrostruktury, mikrostruktury, rentgenové mikroanalýzy částic fází, z porušených těles následně je možné vyhodnotit nějaké lomové chování prostřednictvím fraktografie. Samozřejmě tohle je dostatečné množství materiálu, aby se daly vyrobit folie pro transmisní elektronovou mikroskopii a samozřejmě je možné z toho odebraného materiálu zprovozované komponenty udělat analýzu chemického složení. Další poměrně dobrou aplikací pro ty penetrační zkoušky je, že můžete udělat průběh mechanických vlastností přes nějaké materiálové rozhraní. V tomhle případě tady můžete vidět poměrně čerstvé výsledky, kdy jsme analyzovali průběh přes svarový spoj. Jedná se o materiály opěrného kruhu tlakové nádoby reaktoru. A kde v podstatě je vyroben váleček o tom daném průměru těch 8 mm a potom je elektroerozivně dělen na jednotlivé polotovary, protože samozřejmě každé to zkušební těleso musí být vybroušeno, vyleštěno do té tloušťky 0,5 mm. Takže původně nejdříve jsou ty polotovary děleny na tloušťku 0,6 mm a pak jsou laboratorně připravovány. Takže tam můžete vidět poměrně velké množství bodů. Vidíte, že je tam patrný přechod na tom grafu ze základního materiálu přes tepelně ovlivněnou zónu, přes ostrou hranici svarového spoje, přímo do materiálu svarového spoje a opět na druhé straně opačným směrem přes ostrou hranici do tepelně ovlivněné zóny a dále. Základní materiál už tam není, protože tohle to jsou opravdu čerstvé výsledky, ještě to není dozkoušené. Co se týče opravdu nějaké jako průmyslové aplikace, tak tady jsem si vypůjčil fotografie na několika následujících snímcích od kolegů z Vůje z Trnavy. Není to čistě jenom jaderničina, je samozřejmě možné ty materiály odebírat z libovolných průmyslových komponent. V tomhle případě například analýzy parovodů v chemickém průmyslu, konkrétně v Duslo Šala, kde můžete vidět na levém snímku odběr z rovné části parovodu a na pravém přímo z kolene. A zde je vidět i, jak je nutné upravit celé to odběrové zařízení, pokud se odebírá z komponent, které mají menší průměr, kde už není možné využít to magnetické připojení. Zpátky trošičku k jádru. Byly odebrány v roce 2016 přímo člunkové vzorky z provozovaných tlakových nádob reaktorů jaderné elektrárny Mochovce prvního bloku a Jaslovský Bohunic třetího bloku. A samozřejmě se odebírají také materiály a zkušební tělesa na hlavním cirkulačním potrubí, kde se analyzuje vliv tepelného stárnutí taktéž na jaderných elektrárnách. Co se týče miniaturizovaných zkušebních těles, tam je v tuhletu chvíli poměrně velká pozornost věnována těmto tělesům v rámci evropských projektů. Je tam poměrně velká spolupráce, ve většině těch projektů je přibližně nějakých 15-20 laboratoří, takže tam vznikají poměrně velká mezilaboratorní porovnání. Jedním z těchto projektů, aktuálně se nacházíme jeho polovině, je Fractesus, kde jsme analyzovali pomocí miniaturizovaných CT těles, statickou lomovou hůževnatost na základním materiálu tlakové nádoby reaktoru VVR 440. A v příštím roce budeme realizovat zkoušky na ozářeném materiálu. Dalším projektem je Strumat LTO. Taktéž se nacházíme někde v jeho polovině. V rámci toho je mezilaboratorního porovnání, které bylo realizované na těch miniaturizovaných CT tělesech, tak jsme zaznamenali poměrně velký úspěch, protože standardně říká se na to, aby člověk měl platnou přechodovou teplotu prostřednictvím miniaturizovaných těles, tak potřebuje nějakých 15 vzorků
norma vyžaduje minimálně 6. My jsme k dispozici v rámci toho mezilaboratorního porovnání měli 8, což jsme předpokládali, že je odsouzeno k tomu mít neplatnou přechodovou teplotu, nicméně všech 8 výsledků bylo platných a i na takto malém počtu zkušebních těles je možné získat platnou přechodovou teplotu. Tak. A posledním projektem, ten je v tuto chvíli je v úspěšném startu, je to Delisal TO, je to projekt, který koordinuje Centrum výzkumu ŘEŠ. Byl zahájen v letošním červnu a je zaměřen na analýzy materiálů, které byly získány v rámci vyřazování prvního a druhého bloku elektrárny Jaslovské Bohunice, kde bude stanovován vliv tepelného stárnutí primárně. A jedná se opravdu o komponenty, které tady můžete vidět přímo materiály z primárního okruhu, které byly intenzivně dekontaminovány, tak aby mohly být potom použity v běžných laboratorních podmínkách. A i v rámci tohoto projektu je předpokládaná poměrně velká pozornost na miniaturizovaná tělesa. Bude tam velké mezilaboratorní porovnání pro ty penetrační zkoušky, pro ty small punch testy. I je předpokládáno porovnávat ty miniaturizovaná tělesa CT pro zkoušky lomové houževnatosti. Takže shrnuto, tyto experimentální metody miniaturizovaných těles nám umožňují stanovení standardních mechanických vlastností s využitím technik pro odběr materiálu přímo z provozované komponenty. Samozřejmě je možné využít i dříve odzkoušená tělesa, což trošičku nám zlepšuje využití archivních materiálů, které už mnohdy nejsou ani k dispozici na výrobu nových těles. Samozřejmě toto využití těch starých materiálů nám poskytuje možnost výrazného rozšíření aktuálních databází výsledků, které jsou nutné pro hodnocení provozní životnosti a případně pro žádost o nějaké prodloužení provozu. Využití miniaturizovaných zkušebních těles je vhodným doplňkem standardním zkouškám. Nemá to vyloženě ambici, že by miniaturizovaná tělesa měla nahradit standardní dlouhodobě zavedené metody, ale poskytují poměrně vhodný doplněk. A v poslední době je možné na tyto metody poměrně spoléhat, protože se neustále zpřesňují díky poměrně intenzivní mezinárodní spolupráci, nejenom v rámci těch evropských dotačních projektů, ale i v rámci stále běžící standardizace, protože to, že máme standard, neznamená, že máme navždy vyhráno, ale samozřejmě ty standardy se musí udržovat při životě a aktualizovat je podle aktuálního stavu vědomostí. Samozřejmě výhodou je, že konečně ta použití těch miniaturizovaných těles má nějakou, dejme tomu, legislativní podporu a nějakých mezinárodně uznávaných standardů, takže i tato tělesa je možná využít pro provozní hodnocení provozní degradace komponenta pro případnou žádost o prodloužení provozu. Tak a já vám velice děkuji za vaši pozornost. Tak radím.